Mhm. No. Co je? Jaká mazlava. Možná jenom ta čokoládový je trochu to, ale je dobrá. Mě chutná. Tak. To je to tím osvětlením, nebo mi přijde ty vole, že tmavá? Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Všechny cesty vedou. Ale že, nevím, jestli mi to přijde tím osvětlením nebo čím. Ale přijde mi, že jsem jí udělal jako světlou. A když se podívám, tak mi prostě přijde, že... Máš s ní jako černošku, ne? Viď? Mají divnej obličej. Ale jenom takhle z dálky. Vypadá, jak dostal Když to dám blíž... Jo, tak počkej, to je zase proti světlu. Kocenál. Tady všude svítí sluníčko, ty vole. Jaká divná, ty vole, jaká černoška, ty vole, mi z toho vznikla. Divný. No. Jdeme do Bradavic.
Potřebujeme udělat úkol. Being left out. All too well. And you know I like a good cauldron cake. Rascals, going without me. I had mentioned. Oh, that's even worse. I found you out. It was a spontaneous outing. We had intended to study, but then I really fancied something sweet. And did you go to Steepley's? Yes, and to see Sirona. Scoundrels, both of you. I shall remember this next time you ask me about Clabbits. Monster. And Chiz Purfles. You're on your own with Howin now. Oh, we did get you a cauldron cake. Well, why didn't you say that in the first Okay, už to zase, už mluví do kolečka. Tak kde má tu učebnu? I wonder. What the hell? Co tady provádíš? Uvás toho, nebo to tady chytne ty, střevo? Jako kde je ta učebna? How nice to see you, my young friend. Že by to bylo ono? Ne, to je paní profesorka, ale my jsme tady podle mě špatně úplně. Okay. Už jsem si naivně myslel, že tam dokážu dojít. No jasně no, úplně špatně. Už jsem si naivně myslel, že bych tam byl schopný dojít sám. Očividně ne. Ty, proč to tady... Já nevím, mě sere, jak je to přepálený a nejde to stlumit. Jo, tu jsem byl hodně špatně, koukám. Yeah. Revelio. Nic se tady neschovává. Halo, Berna. Něco se tady schovává? Ne. Pan profesor. Pane profesore Figu, co nás můžete naučit novýho? Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise. And a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something.
Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But, sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. Okay. I'll let Professor Hecat know to expect you. Já jsem zvědavej, co mě teda pan profesor Hecat naučí. Off on another adventure, are we? Protože už by bylo jako fajn, kdybychom se občas podívali taky ven z Bradavic. Zatím jsme byli jenom v prasinkách. To přece jenom by to chtělo. Přece jenom by to chtělo. Bychom se podívali taky někam do světa. Ale to samozřejmě nepůjde, dokud se naučíme nějaký kouzla. Dobrý den, paní profesor Hoko. Obrana proti černý magii. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Co musím udělat? Vyhrát 2 kola hry se skříženými hůlkami. Dokončí 1 kolo nácviku kombinaci kouzel s Lukasem. Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. Tak kudy tudy. Veď mě kuličková cesto. Ťuky ťuk. Proč se mi zdá, že ten zvuk je zase takový nějaký robotický krucinál? Ne, se mi jenom zdá. Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian, I know. Krucinál, my budeme muset porazit Sebastiana. Himmel, Herrgott. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Yep. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Všechna kouzla, než figurina přestane, cože? Accio. Levioso. Keep trying. Jo, počkej, já mám použít něco jiného. Accio. Počkej, co to je za kouzlo? Počkej. Může mi někdo říct, co to po mně chce, abych použil za kouzlo?
Accio. Jo, takhle. Excellent form. OK, easy. Levioso. Nicely done. Super. OK, znova. Levioso. Accio. Jo, tyhle kombinace. Good one. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Aha, super. Jdeme na bitku pořádnou. Každopádně nemá tohle být náhodou tajný klub, jak to, že o tom profesorka černý magie ty vole ví? Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Jasně. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Zkusíme Sebastiana. Yes, Sebastian. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies in advance. Počkej, jak to, že jsou tři? Jak to, že jsou tři? Accio. Find the one! Confringo. Potato! Give them what for! Stupefy. Potato. Is that all you've got? Levioso. Accio. Levioso! Act like a winner! Prdele. Potato. Levioso. Descendo. Stupefy. Don't fly away now. Reparo. Stupefy. You're better than that. Confringo. Prkínka, OK. Tyvo, to vůbec nestíhám, krucinál, to ovládání mě děsí. Glad I didn't bet on you that Jo, round. znovu. Care to go again? Se to musím si ty ovládání ty vole osvojit. I'll give it another go. Glad to hear it. Potato. Stupefy. Accio. Confringo. Stupefy. Levioso. Stupefy. Come on. Accio. Jak to, že to nefunguje, krucinál? Confringo. There you go. Potato. Accio. Stupefy. Levioso. Stupefy. Potato. Levioso. Hej! Potato. Levioso. Levioso. Stupefy. Stupefy. Levioso. Stupefy. Levioso. Stupefy. Levioso. Stupefy. Accio. Potato. Ne, do prkínka! Descendo. Levioso. Stupefy. Accio. Ne, do prkínka! Ty vole, já si to musím si ty tlačítka osvojit, kurňa. Jako ono by bylo nejlepší, kdybych to měl úplně na jiných tlačítkách, tyva, ale... I'll give it another go. Glad to hear it. Tohle musím dát, krucinál. Confringo. Potato. Stupefy. Find the wand! Accio. Stupefy. Levioso. Potato. Stupefy. You're better than that. Stupefy. Levioso. Stupefy.
Confringo. Act like a winner. Stupefy. Levioso. Leviosa. Is Stupefy. that all you've got? Stupefy. Protego. Give him more. Stupefy. Accio. Leviosa. Stupefy. Protego. There goes my wager. Stupefy. Accio. Leviosa. Come on. Protego. Levioso. Accio. Don't shy away now. Levioso. Confringo. Protego. Descendo. Stupefy. Levioso. Okej, dobře. Už to začínám chápat. Pity more Dobře. people can't watch the duels. Už to začínám chápat. Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you. But after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning. Or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. Okay. The next round is for all the gobstones, so to speak. Tak, konečně můžeme... Assignment's all finished. Konečně můžeme za paní profesorku a naučit nás incendio, nebo jak se to jmenuje? Jedu na ty nohy. Šíky. Nevím, jestli to je rychlejší dělat ty kotouly nebo ne, ale... I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Incendio. Good work. Tak. A teď si to tady můžeme jako přeházet, jo? Když máme teda incendio. A jak otevřeme vůbec ty další porty? Teda ty další možnosti? Jak to vůbec otevřem? To by mě zajímalo. Tak, co dál? To je tady hnedka vedle, ne? Jo, to je zamčený, počkej. Jo, počkej, my to máme otestovat, jo? Incendio. You're getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Jo, to má cooldown, okay. Levioso. Incendio! Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Levioso! Accio! Incendio! Okay, to docela, to by mohlo být docela dobrý kombo. Levioso! Vednout, rozsekat, Accio! Incendio! Upálit.
Hotovo? Hotovo, slečno? Doufám, že jo. Vrať se do učebny profesora Figa. Ale tady je nějaký úkol někde. Pode mnou. Spare a moment? I could use your help. Jasně, Duncane. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. Mámo. Ten Duncan vypadá jak Mareček. Oh, that's nice to hear. I've had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Tak, They're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit that. Everett said the same thing. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Okay. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. No. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Jsem zvědavý, co se tam dozvíme. A budeme moct ty kytky případně používat potom my? Toť otázka. Počkej, já jdu špatně. Nebo nejdu? Ne, asi jdu špatně. Ok, to je někde až tady. Zvenku. Ok, já myslel, že to je u toho, u tý. Dobrá tedy, chápu, už se vracím. Zase jsem si naivně myslel, že vím, kde to je. Můžeš ho nechat už bejt konečně, chudáka? Ono tady vždycky ty vole rozseká, zmetek. A ty počkej, budeme se tam vůbec schopný dostat? Já nemám ještě lockpicking. Takže jestli to bude zamčený, tak jsem jaksi taxi v prdeli, já jdu sem úplně zbytečně. Hele, jsem. Doufám, že se tam budu schopný dostat. Pole včely. Bzz. Já nemůžu tohleto sebrat. Ne.
nás to vede? Revelio. These dry vines are one spark away from becoming kindling. To se musí upálit. Skrytá herbářová chodba. Počkej, kámo. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Jo, tudy se jde ven. Incendio. Devil's snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Počkej, co? Jau. Lumos. Aha, takže počkej, ono na to funguje. Počkej, jak se tomu říkalo? V Harry Potterově jedničce. Ono to nemá rádo světlo. Jak se tomu nadávalo, nepamatujete si? Jsem totiž úplně mimo. Incendio. Lumos. Accio. Incendio. Rukavičky. Ať to můžeš tu skočit, holka. Lumos. Revelio. Jau, Lumos. Jak to, že nemám to Lumos? Když vyskočím, tak ona to zasne, nebo co? Revelio. Lumos. Ne, když použiju Revelio, ok. Takže když použiju Revelio, tak ona to zasne. Lumos. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Mě spíš zajímá. Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. To je tady. Incendio. Obleček. Revelio. Nic dalšího. Lumos. Incendio. Lumos. Co to je? Do prachy se tady válej. Incendio. Lumos. What the? Co s tím? Nazbírej list obřího jedovatého macka. OK, všechno. Dobroš. To jde? Čekal jsem, že to bude větší. Počkej, jak to, že jsem se objevil ve skleníkách? Kudy jsem sem vlez? Jo, tudy jsem sem vlez. A proč to nešlo? No počkej, já to můžu teďko sbírat tady. Ha! Ještě něco zajímavého tady můžu sebrat. Předtím tady nic sebrat nešlo. No, jdeme mu odníst ty nazbíraný kytky. Aha, počkej, já si tady v tabulátoru můžu... A co to dělá? Lekvar Edurus. Lekvar, který zvyšuje obrany schopnost pijáka tím, že ho pokryje odolnou kamennou kůží. Lektvar Maxima zvyšuje poškození kouzla, který piják vypije po omezenou dobu.
Houževnatá tentakula, která po nasazení vystřeluje kyselinu na blízké nepřátele. Semínka jedovatých tentakulů lze zakoupit v Dogweed and Dead Cup. Musí se pěstovat ve velkých květináčích. OK. A to můžu pak teda jako použít, někde to vyhodit, jo? S čím se to vyhazuje? 5. OK. To bych si možná mohl přenastavit na myš, na tlačítko. Aby se mi to vyhazovalo líp. Ale mám to, Have you found anything to prove my bravery yet? Našel jsem to, Máro. Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Nemáš zač. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkeen for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Tak, thank you for all of your help. Je na čase jít zase za hlavním úkolem. Ty vole, kudy k tomu profesorovi zase ty vole mám jít? Aha, to není ono. To je úplně jiný profesor. Dobře, dobře. Já si to tady nakliknu. Ať tady nebloudím po tom Bradavickém hradě. Jsem zpátky. A mám splněno. Můžeme konečně vyrazit. No, pome. There you are. No, tady jsem, no. Jdem na to. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Já nebo oba? Nechtěj mě snad vyhodit. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. OK, tak... Tak jdeme zase proč Sebastianem. On nás tam vezme Sebastian, to je blbost, ne? Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. No to jsem zvědavej. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? No, jak to mám vědět? Týká se to Ranrocka, nejsem si úplně... I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point.
You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. No. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Aktička na tajňáčka? Že by mě Sebastián naučil Invisible? Abych se tam mohl dostat? Nebo mi dá kouzelnej plášť? Neviditelný? What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Okay. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Proč mi furt vyká, krucinál? Já jsem šíky, Sebastiáne, ty vole, kurňa, říkej mi tak. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Takže jdeme večer do knihovny. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Tak. OK, to je zvláštní tvar. No dobře. Invisibility. Kurcinál, ale já nemám to, já to nebudu mít kam dát zase, ty vole. Dobře. Ale já to nemám, kurcinál, kam to šoupnu, místo toho. Nazdar, Zdenku. Máme teda invisibility, ale já bych to potřeboval dát do nějakého nového toho. Přece ty kouzla nemůžu furt přeházovat. OK, tak já to dám sem, místo... No, teď já jsem potichu. Dobře, takže jde o to, aby mě studenti nepráskli. I shall pretend I cannot see you. Musíme se do knihovny dostat přes práskače. Blast! The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Teď už jsem za knihovnou. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Okay. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word.
Trust me. No, Sebastiane, jsi ze Zmiozilu. Nejsem si jistý, jestli je radný ti věřit. Nicméně jí teda... Počkej, ona není u stolu. Is someone there? Is that you, Peeves? Běž, babko. The key. Here it is. Tak, klíč máme. Teď už jenom se tam vloupat. That wasn't so difficult after all. Now, Come. to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Dolů? OK, Sebastian, jdeme dolů. Mám být ještě furt neviditelný, já tady nevidím žádný stráže. Cože? Je takhle, já je můžu odlákat. Chápu. Ghost, don't let her see you. Accio. Ne, tohle... No, žádný... Hej, on... Oni tu tady hlídají duchové? Yuan, can't you leave us to waft about in peace? Out of here with you! Čau, Tome. Hej, jak mě viděla, krucinál? A co teď? Co teď? Znova? Celý? No, doufám, že ne teda. We must remain unseen. No, nebyli jsme nějak daleko. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. Jo. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. OK. Jo, tohle jsme viděli. Ghost, don't let her see you. Honem. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. OK, už není So what potřeba, is it abychom you've se been looking blížili. for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Počkej, já myslel, Why že do you think you'll find a kouzelníci... cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Já myslel, že kouzelníci neznají nemoci. Revelio. Těmto knihám se raději vyhněte, pokud je to možné. Ani ne tak proto, že mají tendenci létat s rukou, jako spíš proto, že jejich obsah je velkolepý blábol, bez jakéhokoliv vzdělání a hodnoty. Okay. Oh, level up. Revelio. A proč jsou tady ty knížky teda zavřený, když nemají absolutně žádnou hodnotu? To nedává smysl. Já nevím proč, ale já hrozně... Hele, co na mě koukáš? Počkej! Nedalo by se s Invisiblem tuhle bednu lootnout? I'll be quieter than a jobberknoll. Ha! Mám tě, ty svině. OK, já můžu konečně vylutit celý ty prasinky, kde tam jsou ty bedny. Jaký lítá... 5 kilo jsem z toho lutnul. Jaký lítají ty zámky. Jsem jí vyděsil.
Proč ty knížky, co nemají žádnou hodnotu, ty vole se tady klepou a... Proč je tady vůbec mají? Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Ty, já všude vidím tyhle ty sošky. Co mají tu kouli v ruce. Jo, tady je to hodně temný, ale. Levioso. Tohle známe. Revelio. Stejně to dělají schválně s těma globus, co je Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Ty vole, tenhle ten clown je tak otravný. Blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Nemám jít s ním? Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Počkej, já ti budu zavázaný. Where's that damned poltergeist got to? Kdo řekl, že ti budu zavázaný? I know just the spell to repair this armor. Levioso. Accio. Jo, na to potřebuju reparo, že jo? No a to je přesně ono. Tady budu ty kouzla přehazovat, jak Jouda. Jak potřeboval mít tady tyhle všechny kouzla do prkínka. Reparo. Ty, ale proč tady mají všude ty brnění těch trolů? Co pak někdo dřív ty měl normálně složenou armádu jenom z trolů, nebo co? Prosím, ale kam to až vede? Ta knihovna. Počkej, jsme ještě vůbec pořád ještě v knihovně? Lumos. Já mám takový pocit, že tohle už nemá s knihovnou. Traces of ancient magic. There must be more to this room. Aha. That's it. Portál? Proč je z téhle strany červenej? To abych poznal, kudy je východ, nebo co? Lumos. Bedna. Jo, veliká bedna, ale to jsem ještě neviděl. Co to tam máme za legendario item? Není to to samý, akorát, že je jinak barevný. Ale vypadá to teda podstatně líp. OK. Tak si necháme tohle. Počkej, mám 18 z 20 vybavení. Do prkínka jsem to měl nejdřív prodat, než jsem sem vlez, co? Hej, ale to jsou cool brejle. Tohle vypadá fakt dobře. Ježiši, to ne. To taky ne. OK, tohle vypadá nejlíp. A máme i jiný plášť. Jak může ten zelený být lepší než... OK, tady nezáleží na barvě. Nebo co?
Já měl za to, že čím lepší barva, tím lepší staty, ne? Není to tak? Where might this lead? OK, dungeon, tak jdem na to. OK, popravdě tohle je první dungeon, tam to nepovažuju, tu zahradu, kurňa, může mi někdo říct, co mám dělat? OK. Magical most. Not surprising. Guards at the ready. Oj, oj. Oj, oj. Levioso. OK. Jednoho protivníka zvládnu. Jo, počkej, ono jich je víc. To co bylo? Jau, a druhej. Levioso. Počkej, kolik jich je? Prkínka. Levioso. Incendio. Levioso. Holy moly. OK. Jo, to vím, že XKV můžu odpálit, ale tak tohle jsem si říkal, že to jsou jednoduchý soupeři, na co bych je odpaloval do vzduchu. Tyjo, tu kytku jsem mohl použít, abych věděl. Prdele, kde mám tu 5? Ty vole. Já na to... Okay. Potato. Chtěl jsem něco vyzkoušet, ale... Je to 5. Ale tam je truhla, jak se tam dostanu? Akio. Jak se dostanu k té truhle? Akio. Levioso. A nebo to není truhla? OK, možná to není truhla. Možná mám jenom halucinace. Oj, on mi zmizel pod nohama, ty vole. To jsem nečekal. This must be the way forward. But to where? Nearly there. Best keep my wits about me. Ono to nebylo až do konce, ten most. Čau, Patriku. Incendio. Tady to podpál. A tamhle je zase nějaká cesta. A to víš, že to je truhla, i předtím to byla truhla, že jo?
Accio. Incendio. Jo, takhle, ono to je na půlku. No ale počkej, já se chci nejdřív dostat ale k tý... No, počkej, ono... Aha, tyhle vidle. Chňápu, což znamená, že my se musíme vrátit musíme vrátit zpátky, abych se dostal k té druhé bedně. Ale musíme vymyslet jak. Revelio. Že se to nehejbe. Himmel Herrgott, jak to funguje? Aha, počkej. Špatná droga. Jak mi je? No, jde to. Je pravda, že jsem si musel vzít paralen, protože mě nějak bolelo, teda paralen, ibuprofen. Protože mě nějak bolelo v krku a nevím proč teda. Já jenom doufám, že nebudu mít angínu. Modlím se za to, abych nebyl nemocnej. Ale jinak v pohodě. Hihi. Zvládám to. Zatím. Ajeje. Ajeje. Počkej, vaše sloty na výbavu jsou plné. Levioso. Prdele, jsem to nestihl. Tego. Incendio. Levioso. Já vždycky zmášnu ten mezerník, ty vole. Jsem zvyklý na toho zaklínače posranýho. Tego. Incendio. Je, ty vole, já si na to nezvyknu, na to ovládání. Já furt mačkám na uskakování, ty vole, ten mezerník posranej. A dost. Incendio. Levioso. Počkej, to mě trefilo, jo? Ty vole.
Levioso. Potato. Stupefy. Ty vole. Incendio. Aha, moc daleko. Potato. Stupefy. Ty vole. OK. Musím je likvidovat rychle. Já myslel, že chodí postupně, když zničím jednoho, tak se objeví další. Ne, musím je ničit rychlejš. Ty vole, to ovládání. Přitom je to tak jednoduchý, ty vole, jenom kdybych nemačkal ty špatný tlačítka, ty vole. Levioso. Potato. Stupefy. Levioso. Accio. Piči. Potato. Stupefy. Levioso. Stupefy. Accio. Stupefy. Potato. Stupefy. Levioso. Levioso. Potato. Stupefy. Incendio. Kurce, dávám tam ještě jeden, jo. Levioso. Bože. OK, musím si osvojit to ovládání, no, pak to jde. Není tady náhodou zase nějaká truhla? Revelio. To víš, že je, tam nahoře. Když jsem předtím, jo, počkej, já nemám ale to, že jo. Co mám udělat, ty vole, když nemám místo? Jo, hele, zničit. OK, tak to musíme zničit, no. Musíme nějak zařídit, abych toho mohl níst víc. I když tohle taky nebylo zrovna, ty vole, něco, z čeho jsem úplně na větvi. It's a book after all. Nazdar, Luky. Ahoj, co říkáš CZ dubbingu na Kingdom Come? Skvělý. Luky. Nebo Lucky, tak, Lucky. Hele, český dubbing, čekalo se na to dlouho, vybírali se na to peníze. Můžou tam být nějaký chybky, ale to je jedno, pořád je to český dubbing, který prostě lidi potěší, že jo. Tady momentálně nejde úplně na to, jestli je to úplně 100% kvalitní. Tady jde hlavně o to, že ty lidi z toho budou mít radost. A znovu to oživí tu jejich hru. Zase se začne hrát ta hra, že jo. Takže
To, že má češtinu Kingdom Come Deliverance, je něco úplně skvělýho. Já vůbec nechápu, proč to dělají, že jo? You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Jak to vůbec zapadá do loru Harryho Pottera? Chceš mi říct, ty vole, že Voldemort taky viděl Sebastian. víry, magie? Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Koukám, že Sebastian je charakter, ty vole. To jsem nečekal. Na druhou stranu jsem čekal, že vylezeme a řekneme nějakou
srdcerivnou výmluvu. Na druhou stranu, když ho přichytila tady na tom místě, kde má důkaz o tom, že tam byl. Protože tomu šmejdovi, tomu klaunovi se přece nedá věřit ani slovo, když na něj koukám těch pár dnů, nebo od včerejška tady na něj koukám, tak vím, že se mu nedá absolutně věřit. Tak jak mu ta knihovnice může sežrat každý slovo? Nazdar, nazdar cimrcu. Nazdar, nazdar. Co to tady hraje? Kde to hraje? Je to hraje von. Tyve, koho mi jenom připomíná? Jo, ale jde mu to. No jo, ty vole. Frajer. Docela to dává na tu loutnu. No, já jenom doufám, že teď nedostanu zjebána od profesora, že jsem tam šel sám. Bez něj. A že si neužil tu výbornou zábavu, co jsem tam měl. To víš, cimrcu, z ní se stal velký streamer, on nemá čas teď. Já taky, když k němu přijdu na stream, tak tam jsem většinou půl hodiny a pak už musím zase jít něco dělat. Je tam nahoře už? What the fuck, co tady zase děláš, ty? You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. Yeah. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Byla to kniha, no, ale o čem? Tak a teď mě seřve. That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. OK, takže on bude muset pryč a já tady budu mít volnou ruku. Ho, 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 ho. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. Uh-huh. I understand.
I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. No, to mi nepovídej, Sebastián mě právě naučil, jak zmizet. Přímo před očima nepřítele, takže já si myslím, že my učitele nepotřebujeme, my se naučíme všechno sami. OK, možná ne, dobře, ale... přečíst, cože? Co si mám přečíst? Sový pošta? Je čas prokázat svou soubojovou zdatnost a zjistit, zda máme nového školního šampiona. Sejdeme se na obvyklém místě na závěrečné kolo hry Skřížené hůlky. Také tréninková figurina je stále k dispozici, OK. Sejdeme se co nejdříve v Lower Hogsfieldu. Rád bych si s tebou promluvil o Rockwoodu a Harlowu. A možná by bylo nejlepší, kdybychom tak učinili mimo hrad. Dobrá. Dobrá tedy. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. A to mi říká, že se tam můžu portnout, jo? OK, tak jdeme přímo za ní, no. Professor Fig and Weasley Co to zase bylo? have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Kolik mám těch úkolů? Takže dívka a hodina herbologie. Tam nás možná naučí něco důležitýho. Tak se jdeme podívat, jak kytičky pěstovat. Každopádně, co? Naposledy jsem tam byl před... OK, to asi nebylo pro mě. Bože pane, proč s ní udělal magistra a ze zaklínače... Já jsem z ní neudělal magistra. Kurňa, nemůžeš všechno... Musíš všechno hnedka to posrát. Cimrcu, nemůžeš tohle hnedka prásknout takhle ze startu. Jo, to je zamčený. Handy resource indeed, your field guide. Ale skoro magistr, no. Skoro. Snažil jsem se. Snad mi to vyšlo, když si to poznal. Bylo to tajemství. Bylo to tajemství. A ty jsi to normálně prozradil. Každopádně je to magistr s pěknou prdelkou. Jediný, co se mi moc nechce nosit, jsou ty hábity. Protože mi ty hábity přijdou hrozně vošklivý. To tady ty kabátky, ty jsou teda jako fakt úplně nádherný. Jo, když si člověk vezme, když je takhle oblečená, tak je to úplně něco jiného. Než když jí dáš na záda tohle. To je jak kdyby měla na sobě pytel. To je neforemný, tohle vypadá celkem dobře, no, OK. Ale je to prostě moc dlouhý.
Ale prostě mi přijde, že to je takový dlouhý, neforemný. Tady ty pláště, ty vole, to mi taky přijde, jak kdybych byl Superman, to mi přijde taky divný. No a tady ty školní uniformy, ty jsou teda jako úplně o ničem. Za to ty kabátky. Jo, já tady mám vlastně ještě takovejhle kabátek, to je taky pěkný. Ale tenhle ten je úplně, tenhle ten je skvělý, se ke mně hodí barevně, všechno. Jo, počkej, ale já než půjdu za učitelkou, já udělám jednu věc. Já potřebuji prodat ten bordel. A nebo najdu nějaký novej a nebudu to nikam dát, takže... Hogsmeade, here I come. A tak jako... podvědomně. Proč jdu... Chci do obchodu. Chci prodat to oblečení. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Tak. Tohle prodáme. Vlastně všechno, že jo? Z toho nepotřebujeme ani jedno. Já mám 3300, ty vole, jsem to vzal. Jo, počkej, já jsem tam otevřel jednu tu bednu za 5 kilo. Každopádně tady v prasinkách je hromad... Co je tohle? Šála s třásněmi, okay. Recept na lektvar soustředění. Recept na lektvar, který pijákovi zkracuje dobu odezvy kouzel. Oh, wise decision. Thank you. Silný lektvar poškození, co to znamená? Neviditelnosti. Neviditelnost mám, že jo, tu nepotřebuju. I hope to see you again. Farewell for now. Díky, měj se. Každopádně by bylo fajn, kdyby jsem si jako někde mohl vyrábět ty lektvary, teda ty healovací lektvary, to by mi se mi docela hodilo. Máš to přes Steam? Ano, mám to přes Steam, no. Tak ono, kdybych to neměl přes Steam nebo přes Epic, tak tam nebudu moct mít tu češtinu, že jo. Tak a teď zpátky k úkolu. Já jsem si dal tu vodu. How nice to see you, my young friend. Ok, chvilku vydržte, já jsem si zapomněl očividně vodu v kuchyni. A skočím si na záchod.
Tak, já doufám, že nás tady konečně naučí vařit lektvary. Protože tyhle, já si ty lektvary furt nemůžu vařit sám, krucinál. Už by bylo dobrý, kdyby mě to naučili. Potřeboval bych si dělat hlavně heal potiony. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Profesorka You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Počkej, oni ho nevyhodili toho How Sebastiana. thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. What the hell? Quickly! Place your mandrakes in the new pot and pat down the soil! Dělej! K čemu mi bude dobrá ta mandragora, krucinál? Envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new... I wonder if hippogriffs like knotgrass. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Počkej, to je na obranu? Já nemám mandragory, ale... Kde je můžu sehnat? Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Já jsem viděl Harryho Pottera, ne? To je jednoduchý. Vytáhnout, zasadit, zahrabat a je klid. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Okay, takže tady si můžeme zasadit kytky, how to jo? balance my star thistle arrangement. Miffler's fancy or roses? A můžeme si vzít i nějakou tu mandragoru? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. 10 minut budou růst, jo? Nesprávná velikost květináče. Zakoupeno u co? Zakoupeno u psohlavec a smrtce? Jakože to můžu koupit.
Jo, tohle můžu ještě koupit, jo. Kouzelná bylina, ze které se tvoří větvičky používané k lektvaru neviditelnosti, to nepotřebuju. Kouzelná rostlina, která při vykopa... Já, mandragora, ok. To beru. Ještě někde můžeme... Počkej, já můžu zasadit jenom jednu kytku. Proč toho nemůžu zasadit víc? I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Ok, no tak když ho furt někam odvolávají, bodej by byl ve třídě. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Okay. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Okay. Ještě 9 minut. Ok, a mám jít pryč, nebo... Mám tady jako čekat na to, než mi to vyroste, krucenál ta mandragora? Nemůžu to nějak urychlit? Jo, počkej, já mám zasadit nějaký semínka... Aha, já mám zasadit úplně něco jiného. I should think Professor Garlic would be more careful with her mandrakes. Dá se nějak počkat 10 sekund, dá se nějak počkat, než to vyroste? Máme nějakou možnost čekat? Kopretinu? Co kopretinu? Jo, že mám zasadit kopretinu, ale... Já spíš řeším... Jak urychlit ten růst, abych nemusel čekat. A tady musí být nějaká možnost zrychleného času, ne? Není? Ok, dobře, já to mandragoru vyndám a udělám to. Udělám to, co potřebuje. Každopádně... Mám tam zasadit ditany. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Jak může být zelí nebezpečný? Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But you'll lead. Okay. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I would have if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull? Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Co to? Co to je?
Toto oranžové řetkvičkám podobné ovoce se při růstu vznáší hlavou dolů. Někteří věří, že dokáže zlepšit schopnost přijímat výjimečné věci. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. Okay, they'll do the rest. Zelí. Máme žvejkací zelí, no a? Mám zautočit žvejkacím zelím, jo? Počkej, 8, jo? Ne. Počkej, čím to vyvolám? Kolečkem. Počkej. Podržením tlačka tab, ověste kolečko nástroj přidáte účinskému chomáčku, poté klepněte na tlačítko tab a použijte přiřazené na... Jo takhle, já když to podržím... They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Můžu ho sebrat? Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Kdyby to nebyl panák... Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course, you're, not someone to be trifled with. I see that. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. To asi jo. Take your time. I'll see you back in class. Každopádně, jak často mi dorostou? Jak často tady dorůstají ty zelí? Abych mohl je použít na vražedné řádění. Že to tady všechno pozamykaný, krucinál? Tyhle to někoho sežvejkám tou kytkou? To uvidí. Se na to těším, až to použiju. Ještě 5 minut. I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. No, to já taky. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Počkej, takže já si tady můžu zasadit jenom jednu kytku. A budu vždycky čekat 10 minut na to, než mi to vyroste. Rebellion. Bože, ty vole, já myslel, že tady budu pěstovat obrovské množství kytek. Nemůže to... Dejte mi možnost vypěstovat toho víc, Himmelherrgott. No, co se dá dělat? Holt mi to bude muset stačit, jedna kytka ty vole za 10 minut. Tak. Teď tady máme další 2 úkoly, teď bychom měli jít ale pro ten úkol, který nás naučí... Jo, hodinu lektvaru. Jdeme na lektvary. A neříkala, že to zabere nějaký čas, tak asi zasadíš a pak se tam někdy dostane. No to jo. To já chápu, ale jenom jednu kytku. A teď si vím, že já prostě budu potřebovat třeba vyrobit, já nevím, 10 lahviček
heal potionů, že jo, abych mohl prostě někde bojovat. A budu to tam sázet po jedné kytce, tak kde vezmu ten materiál na to, abych mohl si ty lektvary vyrobit? A nebo jestli postupem času si tam budu moct zasadit víc těch kytek, já nevím. Nevím, uvidíme. Každopádně proč jdu špatně? Já tudy mám jít. Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school? Professor Black would never allow that. It would make him look Lektvary. Come on. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Bylo by dobrý, kdyby mě Felicis, kdyby mě naučil Felicis, nebo jak se to jmenuje, to kouzlo na štěstí. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Pěkně to rozdrtíme. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Jenom kapičku. Ty jsi tam dala 2, ty střevo. 5? Říkal kapičku jenom. Ok, zase na druhou stranu míchat. Takže drtí se doleva, míchá se doprava. Chápu. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Okay, takže test číslo 2. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Revelio. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Ano. Proč chci vědět? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes, we met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Okay, dobře. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. No to jsem zvědavej. Keep your potion stations organized and free of trust. Revelio. Okay, vejce.
Memorandum, datum 31. prosince 1875. Od Auror Office, předmět. Vzhledem k tomu, co víme o pověsti obchodu, přidáváme další aurory k těm, kteří už obchod znají, hlídají. Mezi novými přírůstky si i ty. Další instrukce budou následovat, OK? Takže on je... Revelio. Počkej, ale kde je to pírko? Jo, tady. Tak jo, jdeme... Co to tam lítá? To je klíč? Okay. No, jdeme mu dát... Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. OK. Takže o tom stejně všichni vědí, o tom dopise. Tak, já mu dám to pírko. Here's the fupa feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your endurance potion, and I'll tell you when this concoction's finished. No já jsem zvědavej na to, co uvaří. Nazdar, kočko. Fine job brewing your first Wickenweld potion. But there are many potions yet to learn. This is going to be a busy year. A jakou z toho má radost. Ježiš, to bude těžký, já se na to těším, krucinál, tady jsou všichni divní v těch Bradavicích. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, you're the new student. I've heard much about you. Thank you. I'm Amit, by the way. Pleasure, truly. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. Jsem prostě nadaná, co ti na to mám říct? I'm glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really. But I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. No, každopádně, já osobně celý život propaguju to, že se holky nemusí stydět mít krátký vlasy. Což mě osobně se prostě na ženských líbí krátký vlasy víc. A nebo když je mají v culíku nebo v drdolu. Nelíbí se mi takový ty rozpuštěný, ten jako moc nemusím, protože to má každá. To už je hrozně okoukaný. Oni vždycky holky říkají, že mají dlouhý vlasy, aby si z toho mohli dělat účesy. Ale většinou stejně chodí s rozpuštěnýma, takže ty vole, o co go. To je jedna věc. A druhá věc je, že tady prostě, to je videohra, tady musíš být prostě cool, že jo. A ty brejle, co jsem našel, tak ty jsou prostě cool, takže my bychom měli jít ale vařit, Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. OK. Co chceme vyrobit? On chtěl Edurus, že jo? Počkej, to se vyrábí samo? And now we add the mallow sweet and... Můžu jich vyrobit víc najednou, nemůžu, ty vole, mám prostě jeden stůl. Wait, it's not supposed to... No, koukám. Not again. No to se ti teda povedlo. Dragon dung! What happened? Well done, Gareth. Na tohle si potřeboval to pírko. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Ale no tak. Weasley, krucinál. OK, už ti žádný pírko nedonesu. Už po mně nic nechtěj, ty patlala jeden. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Já s tím nemám nic společného, pane profesore. Já nebyl. Krucinál.
Že já mu pomáhal. Remember, precision is key when brewing potions. Známá cestovala karavanem po USA a ostříhala se hodně nakrátko a důvod byl praktický, méně vody, méně šampónu. A i taky to slušelo, samozřejmě. Já mám jednu známou, která měla nějakou infekci ve vlasech, tak aby tu infekci vylečila, tak musela jít úplně hodně nakrátko. A ty vole, je z ní prostě kočka. Přijde mi, že jí to sluší víc, než když ty vlasy měla dlouhý. Protože mně přijde, že ty krátký vlasy zužujou obličej. Aspoň mám ten pocit teda. Počkej, já nemám ty vole, no, okej. Já si nemůžu vyrobit další heal potion, protože na to nemám ingredience, krucinál. Nejsou tady nějaký ingredience? Co, nemá tam profesor nějaký... Nemá tady profesor nějaký dobrutky? Nemá. Má tady prd. Ale tady za těma dveřma je hnedka klíč. Ten si pak musíme udělat. Revelio. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Cože, většinou toho, co potřebuješ, co říkala, kdeže to mám sebrat? Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. No, já to potřebuju dost často. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Ty asi nebudeš moc nadanej alchymista, co? Wasn't expecting that literally to blow up in my face. It was rather brilliant, though. I'd better clean up. You should finish brewing your potion if you haven't already. No, podle všeho si to posral. Každopádně, ty nechcete mi ty lektvary dát? Já je využiju 100%. Na rozdíl od vás. I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Ne, já nevím, co tím myslíte, vůbec nevím. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Cože, já budu vařit pivo, nebo to byl špatný překlad? I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Každopádně já myslel, že budu dělat tady ty lektvary. Jo, tady na ty ostatní věci nemám ingredience. A tohle je teda... Zvyšuje obrany schopnost pijáka tím, že pokryje odolnou kamennou kůži, to potřebuju. Když mě dostávám na prdel, tak by bylo fajn mít nějaký možností. Hele, doděláme ještě tenhle lektvar a potujeme dál. Potřebujeme jet hlavní linku, aby jsme se naučili kouzla, lektvary a aby jsme měli kde vařit. Potřebujeme suroviny. Himmel Hergot, je toho tolik, co potřebujeme, než se budeme moct pustit dál. Tak, OK, jdeme, není čas ztrácet čas. Každopádně tohle musíme tady vyřešit. Tak pojď ty, ptáčku jarabáčku, kudy? Bedna. Ha, mám tě.
Tak pojď, pojď. Neboj se. Nezdržuj. To je doba, než se rozhodne, že tam vlítne. Tak, máme jich 6, tady to je zamčený. Co teď? Revelio. Nic zajímavého dalšího tady není. Je tam nějaký volný mod? Co to znamená volný mod? Jakože můžeš běhat a dělat si co chceš? No určitě je. Ale popravdě potřebuješ nejdřív naučit nějaký ty základní kouzla, aby si byl schopný v tom světě fungovat, že jo? Protože přijdeš do toho volného světa, teď tam prostě potkáš někoho, na koho nemáš jak zaúčinkovat. Protože já jsem, když jsem včera renderoval video, tak jsem tady ještě chvilku běhal a byl jsem venku v lese a potkal jsem tam zombíky. No a na to, aby si zabil zombíky, tak potřebuješ ohnivý kouzlo. A já jsem v té době žádný ohnivý kouzlo neměl, tak jsem musel utíct a jít pryč. Takže tak no. Tak a my máme... Tyhle, kde máme to? Kde máme ten úkol druhý? Počkej, úkol 2 pro profesora Hekata. Expelliarmus. Co? Úspěšně se vyhnout nepřátelským útokům během útokům hodem na vyhnutí. Vrhnout na nepřátele incendio. 5krát. OK. Můžu to udělat, Můžu to udělat v těch skřížených hůlkách. Promluv si s Luka, co? Klub skřížených hůlek. OK, finálové kolo, tak jdeme sem. A rovnou splníme tohle. Jdeme si dát duel. Mám na nepřítele házet incendio, no to jsem zvědavej. Tady ty dveře vždycky trvají tak dlouho, než se otevřou. No to samozřejmě asi musí naloadovat ten svět venku. A nebo co znamenal ten volný mod? Zodpověděl jsem tvoji otázku, nebo? Máš ještě jednou. Co je tohle? Počkej, co je tohle? Kašna, co? Levioso. Accio. Incendio. Incendio. To se zapaluje. OK. Je 17. level, tyhle to. Revelio. To je fofr. Co je tohle? Incendio. Levioso. Accio. Nevím, co to je. Svítí to, ale nevím. Počkej, nemůžu na to dát. Lumos. To jsem použil. Accio. Levioso. Všechny jsem použil. Ty já vždycky mačkám úplně něco jiného. Potřebuji sem. No, reparo asi ne. Neviditelný, ok, nevím, co na to mám použít. A co je tohle? Incendio. Ne, to nemám zapalovat. No nic, dáme si battle. Let's go. Future champion coming through. Jdeme. Finálový kolo.
Ale Luka, rád bych si zacvičil s cvičnou figurínou. Okay, zkusíme. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Let's go. That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Chápu, bez skillu asi dlouho nevydržíš. No, tak ono, popravdě ten začátek je důležitý kvůli tomu, aby si měl ty kouzla. Ve chvilku, kdy ty kouzla máš, tak můžeš objevovat, můžeš lítat, můžeš si chodit kam chceš. To je už na tobě, prostě, ale když nemáš kouzla, tak tam umřeš, no. Takže jednoduchý. Incendio. Jo, počkej, nejdřív to. OK, chápu. Accio. Incendio. Levioso. Excellent form. Co dál? Pojď do mě. You'll get it. What the fuck? Co jsem zmášnul špatně? Next time, perhaps. Co jsem zmášnul špatně? Levioso. That was something. Mačkám 4. Accio. Keep trying. Můžeme vysvětlit ta hra, ty vole, co dělá? Levioso. Víš, po mně chce, abych použil Accio. Levioso. Leviosa. 1, 2, 3. Accio. Incendio. Ale co dělám po každý, ty vole, takže to ne... Po každý mačkám Accio, ty vole, a ono mi to řekne, že to je špatně. Accio. Incendio. Hej, ale... Ale teď to mačkám správně. Neserte mě, ty vole. Mačkám to správně a nevím, má tam být prodleva mezi tím? Accio. Levioso. Teď jsem dal špatně, teď jsem to posral, poprvý. Accio. Incendio. Levioso. Tak teď, jo. Já jsem zmáčkal ještě jednou navíc to, já to chápu. Co dělá? Accio. Incendio. Levioso. Accio. Teď jsem neměl cooldown, tak co mám dělat, ty vole? Incendio. Levioso. Accio. Ne, prdele. Jsem neměl cooldown a pak jsem to posral. Hlavně nechápu, proč ty já se sílám ty kouzla a ono mě to furt krokuje dopředu. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Prostě musím pomalejš, já nemůžu rychle, nebo co? Ten cooldown trvá moc dlouho. Já pojedu pomalejš, no. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Ok, musím prostě pomalu to mačkat. Když to mačkám moc rychle, tak mi nestíhá Impressive wand-work. I'd hate to face you in a duel. Dobře, no, co? Bez tebe bych to nezvládl, ty vole, úplně nic. It was only a training dummy. True, but it's a difficult dummy. Believe me, I know. Seriously, well done. Figurína. Training dummies will think twice before challenging you again. Bude mnohem těžší, Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. No, v těch duelech je důležitý vyřešit prvního. Pak ty dva už nejsou problém. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory?
Jdeme na to. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Okay, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Ty vole, takže jsou teď 4. Potato. Finger. Stupefy. Incendio. Defendo. Ono je příliš do prdele. Arresto momento. Potato. Tak to bylo rychlý. To bylo rychlý. OK, 3 targety, ty vole, dobře. They made a crap's breakfast out of you that round. A proč? Care to try again? Může mi někdo vysvětlit, proč my bojujeme 2 proti 4, ty vole? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Chápu, že to mám na nejtěžší obtížnost, ale ty vole... Potato. Levioso. Defendo. Mine's the one. Levioso. Stupefy. Expelliarmus. Stupefy. Levioso away now. Stupefy. Confringo. Potato. Stupefy. Okay, nejdřív zlikvidujeme tady toho. Stupefy. Oh, there goes my wager. Expelliarmus. Levioso. Potato. Stupefy. Musíme nejdřív zlikvidovat jednoho. Levioso. Act like a winner. Stupefy. Erecto. Potato. Stupefy. Levioso. You're better than that. Potato. Stupefy. Is that all you've got? Accio. Kurva. Potato. Come on. Levioso. Accio. Confringo. Confringo. Stupefy. Jsi zase prohrál. To prdele. Care to try again? Jo. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Ale ten oheň je na blízko. Já potřebuju ty červený zničit jako poslední, protože já musím až k ním. Nejdřív toho žlutýho, fialovýho a pak teprv. Potato. Stupefy. Levioso. Levioso. Ale ne tohodle toho. Potato. Defendo! Mám změnit ten target, to prdele. Give him what for. Levioso. Může mi někdo říct, jak mám změnit target? Jak se mění targety do prkínka? Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Já potřebuji zjistit, jak se mění targety. Jo, tady. Pomocí šipek můžete měnit... Počkej, takže já mám hrát jenom na šipkách, nebo co? Já mám hrát bez myši? Potato. Arresto momento. Defendo. Stupefy. Confringo. Potato. Stupefy. Arresto momento. Levioso. Levioso. Confringo. Já ale potřebuji myší, ale házet ty spely. Confringo. Levioso. Stupid. There goes my wager. Potato. Stupid. Levioso. Act like a winner. Stupefy. Confringo. Potato. Stupefy. To nejde hrát na šipkách. Care to try again? To mám tady lítat, ty vole, tou pravou rukou, vole, zleva doprava. OK, já už vím, co udělám. Počkej, já už vím, co udělám. I don't think so. Not Počkej. right now. Understandable. But don't take too long. We'll be Může waiting. nějak přerušit, ty vole, ty dialogy. Nastavení.
Kde to je? Minihry. Minihra z kouzly, minihra Alohonora, dalekohled, minihra. Tohle, kde to je? Tady je, podívej se doprava, podívej se doleva, ale to já nechci. Kouzla a akce. OK, tak tady by to mělo být. No to je, ale... Může mi vysvětlit ty vole, kdo tady jako vymýšlel to nastavení? Interakce F, základní, kouzlo, uzdravení. OK, tohle jsem chtěl taky změnit. Revelio se dám takhle sem. A přepínání, ty vole, bych chtěl tady, ale... Nazdar, Danskerville, nazdar. Ty vole, já to tady nemám, to jako mám ty vole přeskakovat z myši vole na klávesnici jak idiot, abych si změnil target. To je blbý. No, tak to je pěkně na hovno. Nemám avada bradavka, tebe ty vole zatahám za bradavku, vole neser. Protože se nemůžu otáčet, ty vole. Může mi někdo říct, co se děje? Revelio. Protego. Můžeš mi někdo říct, co mě tady... Jo, dobrý už. No já to budu muset nějak přepínat na těch šipkách, ty vole, to je absolutně jako... Look who's back. Nereálný. Ready to redeem yourself? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Protego. Come on. Levioso. Stupefy. Confringo. Incendio. Protego. Arresto momentum. Protego. Incendio. Don't shy away now. Stupefy. Levioso. Descendo. Confringo. Act like a winner. Protego. Incendio. Stupefy. Levioso. Protego. Oh, there goes my way.
Mě jebne. Care to try again? Přísahám Boha, že mi jebne. Yes, I'm ready now. Very well. Hledám novou práci, Good luck out nikdy there. nenabízej pozici streamera. To máš blbý, no. A já to asi nedám. Potato. Is that all you've got? Stupefy. Leviosa. Stupefy. Potato. Leviosa. Expelliarmus. Fringer. Stupefy. Leviosa. Expelliarmus. Mind the one. Stupefy. Protego. Arresto momentum. Incendio. Descendo. Leviosa. Fringer. Stupefy. What are you doing? You're better than that. Expelliarmus. Tego. Confringo. Stupefy. Leviosa. Leviosa. Potato. Arresto momentum. Leviosa. Stupefy. Stupefy. Confringo. Incendio. Descendo. Levioso. Accio. Incendio. Expelliarmus. Levioso. Descendo. Accio. Incendio. Pity more people can't watch the duels. Ty kráso. What a victory! You've won the tournament! Tak to... No měl jsem štěstí. Teprve začínám. Jo, teprve se That was učím. nothing. I'm just getting started. If the best duelists in the school weren't enough competition, then perhaps you should consider transferring to Durmstrang. Now, to the victor goes the prize! No, And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Přestaň, tady to jsem. No to teda vím, jestli si to zasloužím. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Okay. Quest splněn. Co teď? Teď bychom měli jít za tím profesorem, ne? Ukáž. Vrhnout na nepřátele 5x incendio, to mám. Úspěšně se vyhnout nepřátelským útokům hodem. Na vyhnutí. Jo, počkej, já jsem se vyhnul jenom 7krát, no jo. Já musím jít někam, kde budu mít protivníky. Abych se vyhnul. I když možná, když půjdeme... Možná, když půjdeme... Dál? Jsem tady už byl? Když jsem tady byl? No jo, to vypadá jak chýšek Hagrida. No, Hagrid tady asi ještě není v této době. Hagrid určitě ještě není ani na světě. Ale... Revelio. No, má tady Hagrid pěkný nepořádek teda, ale... Měl by svýmu předchůdci nakázat, aby tady trochu uklidil. Tak. Nářadí správce. Dalo by se předpokládat, že z této sady nářadí by se dalo kouzlem vytvořit nejrůznější vybavení útulné chýše, tak velké, jak by její obyvatel potřeboval. No tak jasně, no, tak bude tady bydlet Hagrid, tak budeť by ne.
Revelio. This looks intriguing. Ty ale, že jí to jde, holce, ty vole. Že jí to jde. Nazdar. It is good to see you, my friend. Ráda mě vidíš, jo? What are you up to now? Tak jo, jdem na to, no. Počkej, tam je to plný beden. Revelio. Ha! Gimme. Já jenom doufám, že jsem prodal všechny věci. To je vevnitř, to je pod zámkem, krucinál. To já ještě neumím pořád. Ale tohle vypadá, že bude venku. Wonder who lives here. Ale tamhle jsou ještě truhly někde. A tady je nějaký vedlejší úkol. OK. Ale no tak. Vidíte, tam jsou dva popás. Tak, jdem na to. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning. But I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. A ty bydlíš tady? Nebo o co go? Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Okay. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder.
Revelio. Neviděl, ty vole. But Mummy. Archie, I don't have time to argue. I told you. No a teď jako co? Máme jít za ní? Nebo... A jak to máme jako prozkoumat? Má aspoň nějaký... info? They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip about your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Proč to házíš na zem? Rovnou to je do nich, ne? Levioso. Incendio. Jdeš, mejde. Slaboši. To bylo co? I'll watch the light go out of your eyes. Tak pojď. Co? Jo, takhle. Oh, I'm gonna eat. Potatoes, we could hold them off. I'm not going anywhere with you. Take that student off of my dead body. Better luck next time. You're a bit dodgy with your skills, aren't you, sweetheart? To your knees. Knew you were still hanging up. Eserně. Slabý kusy. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. To bylo jednoduchý, madam. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Jen ať se vrátí, dostanou znova. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. OK, chápu, že říkala my wife. Teď přemýšlím, jestli v angličtině se řekne můj manžel, anebo moje manželka stejně. Já teda nevím, nejsem zas tak dobrý angličtinář. Ale říkala my wife, že jo, takže teď nevím, jestli má manželku, ženská, anebo jestli to má být, že má manžela. To by mě zajímalo teda. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Počekat, jak jako Merlinovy zkoušky a k čemu to bude dobrý? Co mi to bude dávat? I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work.
but I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the centre. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the centre of the symbols. Precisely. Would you care to do the honours? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Oh. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. Okay. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Incendio! Levioso! Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. What's up? Merlin's beard! How beautiful! What a day. I can hardly believe it. Takže já budu potřebovat ty kitky pokaždý, abych tu zkoušku jako udělal. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Yes. Okay. Úkol 2 profesora Hacketa aktualizován. Okay, takže půjdeme k profesoru Hacketovi. A co to tam je červenýho? Že by zase nějaký darebáci. Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Náš domácí duch na mě hledá. To je. Oj, oj, oj. Incendio! Vůli. Pavouci. Shame you're so foul. Ale dal jsem to úplně jak nic. Já vím, že jo, já to tady prozkoumávám, co tady je, že jo, jsem tady ještě nebyl. Nide. Takže když už jsem tady. Já jsem byl vždycky na severu, že jo, jsem nikdy nebyl na jihu. Jo, jenomže ono na ten jih to je všechno hrozně daleko. Teď bych zkusil doběhnout sem pro příště. A pak se půjdem portnout to. Revelio. Mě by totiž zajímalo, jestli tady někde nejsou náhodou nějaký ty přísady na ty lekvary na léčení.
Incendio. Počkej. To se mě zabil instantně. Počkej, to se mě fakt zabil instantně tím, že jsem je podpálil. Co to je? To je kráva. Ok, krávy se nebojím. Ale tady někde... Slyším vlky. Aspoň myslím, že teda slyším vlky. Hej, počkej. Krucinál, zase mačkám špatný tlačítko, ty vole. There's enough beast flesh for everyone. Betting on the dragon fight was the best decision I've made yet. Lucas, don't tell us. It's shameful what you've done to helpless beasts. Easy. Revelio. Počkej, tady nic není. Já jsem je... tady něco je. Jo, jenomže tam se očividně nedostanu. Incendio. Tak nic, no. Je pravda, že tady očividně nemám co dělat. Oj. Krucinál. On je moc daleko. Počkej, kolik vás je? Počkej, to na tebe působí. Levioso. Počkej, já ho nedokážu ani do vzduchu zvednout. Incendio. Ok, oheň na něj platí. What the hell, počkej. Mně nepomáhá proti těm sítím nic. Incendio. Do vzduchu ho nedostanu, ty vole toho pavouka. Můžeš mi říct, proč vždycky dělá ten kotoul dopředu? Incendio. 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 Hej! Já se tam nedostanu k tomu. A dost! Neser boha! Cože? Těm bednám, že by se dostal tady zvenku. Jo. Who lived here, I wonder? No, to nevím teda. Co? Revelio. Tam je nějaký zámotek, ale co koukám. Tady je to červený nějaký moc. Ok, ale běžíme si rychle, protože ono jinak. Ať se tam pak můžeme někdy v budoucnu portnout. Ale mám takový pocit, že tady nemám co dělat. Nevím, co to je. Nevím, co to míří. Počkej, to jsou houby, které potřebují nálektvary. Počkej, nechceš mi říct, že se k tomu nedostanu. Ale les. Les, kurňa. Nebo já se k tomu... Nechceš mi říct, že já se k tomu ohýnku nedostanu. Ale jo, měl bych. I should investigate. Co tady mám vyšetřovat? Nic nechci vyšetřovat. Chci rychle ohýnek a pryč odsaď. Tady nemám co dělat.
Revelio. How nice to see you, my young friend. Nice to meet you, my young friend. Tak, jdeme zpátky. Počkej, proč to je v té jídelně? Máme jít do jídelny. You there? Yes, you. I wonder if you might come with me for a moment. Nejseš nějaký vychrtlej, téměř bez hlavy, Niku? You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Wait, how do you know about the book, and that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry, your secret's safe with me. Jak to, že ten trpajzlík vždycky zmizí, když se přiblížím? On to tady vždycky někde čistí. This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. No povídej. Tak ale mluv. A small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Co, k čemu ti to bude? I beg your pardon? Roast beef? Rotten roast beef? That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. Ah, well, I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining sweet aroma of rotten roast beef. Lechtat v brůšku. Okay, dobře, polechtal jsem v brůšku. Co to? A student never will in the understand kitchen. students. What could they want? Delicious food and what found themselves a bit peckish, likely. Certainly you know how makes hungry Rookie's growing job humans easier. can get. Pardon me, but couldn't you point me to the rubbish? Nonsuch was just about to dispose of today's collection. It's towards the back. Help yourself, I suppose. Hello, can you point me in the direction of the rubbish? Towards the other end of the kitchen. If it's not taken out yet, just follow your nose. You'll find it soon enough. Počkej, takže oni tady vařej. Co tady vařej, když ty vole čarodějové si to jídlo vyčarovávají? I'm truly sorry. I cannot do this for all eternity. A hlavně sem vždycky zmizej, když jdu okolo. It smells glorious in here. Revelio. Když na to stoly bradavičtí skříci položí připravené jídlo, kouzlem se přenese na stoly ve velké síni přímo nad nimi. Aha, takže oni ho nevyčarovávají to jídlo, jo? Oni ho prostě uvařej. A pak se prostě přenese nahoru. Here's some beef.
But it's not rotten. I'd best keep looking. No já potřebuji zkažený, že jo? Revelio. Tady to někde ještě cinká a já nevím kde. Tady. Bradavičtí skříci, kteří jsou vždy praktičtí a kreativní, si mezi těmito sudy v bradavických kuchyních vytvořili útulný domov, připomínající vesnici. Samozřejmě se nedá předpokládat, že by někdo věděl, jak to v nich skutečně vypadá, protože housoelfové mají vlastní neobyčejnou magii. To už jsem si všiml. Nemáš zač, Lucky? Jsem na to zvědavej, tyva, jak to pokračuje dál, takže každopádně tady v tom oni ty skříčci bydlejí, jo? Revelio. Ah, there's a disgusting smell. Oh, I must be getting close. Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely. But what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Cože? Malej Trima? Ty vole, to je holka, krucinál, jak to může být malej Trima, krucinál? Co myslíte skřítka? No teď já vím, ten skřítek je taky holka, mluví jako holka. Aha. Nebo má hlas jako holka. Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness no! Not even house elves can conjure food out of thin air. Food is one of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. We can, however, multiply it, transform it, and of course, prepare it. Then we send it straight up to the Great Hall. Are there any restrictions as to what you can make here? Finky supposes not. However, Finky has had the best luck with the many recipes left by Helga Hufflepuff. Her quince pie has always been a favourite, but the newfangled Arborough Smokies are becoming popular as well. Takže to vypadá, že z té tvojí koleje, která je teda tady za rohem, ke který ty patříš, tak tam se produkujou kuchařské umění taky. Že taky hrozně rádi vařej. A jedna studentka právě byla nebývale inspirující tím, že vymýšlela spoustu jídel, které oni tady vařejí. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. No, to bychom měli. Who knew all of this was going on right beneath our feet? To vypadají dobře ty rukavice. Revelio. Tady ještě něco zajímavého. Zajímavý. Mám pro tebe ten zkažený steak. Ah, you're back. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on?
terribly sorry. I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? To je zvláštní. WTF? Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. Jdeme na bezhlavý hon. Se skoro bezhlavým patým, jak on se jmenuje? Nick? Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nestor, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsay. Do let us pass. We've brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from a young Jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me, and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. A zase ho odmítli na bezhlavým honu. Krucinál. No, každopádně my potřebujeme najít teda nějakýho informátora. A ještě by to bylo dobrý, kdyby nějaký dobrutky tady byly. Hej, teď jsem sebral jedny takový rukavice, krucinál. To mám teď dvoje, jo, jedny jsou světlý a jedny tmavý. Ty k tomu vypadají líp. Co? Ty světlý jsou lepší, bych řekla jako barvově. Ne, tady nejde o barvu, tady jde o to, že tyhle jsou silnější. Jo, 48 tak jo. No. A to, že mají jinou barvu, je mi jedno, že jo? To si je stejně přebarvím. Tady jde hlavně o to, abych dával bacha na to, abych zase nepřetáhnul tu možnost, kolik toho můžu tahat. Co znamená tohle? Jo, že potřebuji mít 18. level. To nemůžu nosit, protože nemám 18. level.
Ne? Mám jenom jiný držátko. To se vlastně můžou měnit, že jo? Ta moje... Jo, tahle je lepší. Spíš, aby nebyla vidět vůbec. Tak. Revelio. Ještě něco se tady skovává. Počkejte, ta truhla s tím okem, že jo? No jasně. Já už jsem přišel na ně. Musíš být neviditelný. Aby tě neviděli. Revelio. Počkej, my jsme v prasinkách zase. Akio. Okay, on je to daleko, tak... Pojď sem! Jsem nevěděl, že jsme zase v prasinkách, krucinál. Proto tady nikde nic není. Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him... Oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? Okay, dobře. If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvellous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. 5krát ho najít, to by nemělo být těžký, ne? You're sure to find him. Revelio. Then I won't be the one to clean up this mess. Discovered already? Looks like we need to find another pumpkin to undertake. Whatever you say, Dumfrey, this is not my Revelio. finest moment. Is it over yet? Are we still going? Revelio. Kam se mi zase skoval? Tady je. So you found us. This ain't over yet. Revelio. To tady frajer kouká, ty vole, na to, jak se tady... Tamhle je ta... Počkej, tamhle je další pokladnice, ale počkej, já nejdřív musím... And then I won't be the one to clean up this mess. Why did I come back? It won't be long now. Revelio. Ještě jednou, každopádně tohle je ty vole hra na schovku teda. To není vůbec těžký. Tak pojď. Mám tě. Of course, having a wand serves you well. Still, I believe congratulations are in order. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here, hmm? You've earned it. Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head. And I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say,
Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go? I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first, but Dumfries can handle that. See you at the forest's edge. Dobrá tedy, takže se sejdeme na kraji lesa. A... Revelio. Bu. Mám tě. Mně se líbí, jak kňučí jak pes. Když ho obereš. Každopádně tady těch podělaných beden s tím vokem je teda ranec. Já vím. Hehe. Ťuk. Vždycky zakňučí. A ty zámky se mu zvednou, ty vole. No, každopádně z každý je 5 kilo. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Revelio. No, každopádně my musíme do zakázaného lesa, ale tam nás to samozřejmě nepustí, dokud zase něco nesplníme. Takže se jdem podívat, co musíme splnit. Jo, musím umět Expelliarmus. A to mě naučí... Jo, už mě to naučí. Už mě to naučí pan profesor. Expelliarmus. Co to tady je? Nějaký koncert? Oh, wonderful. Thank you. Could be enough for another instrument. I don't see why everyone has them. Revelio. Dal 10 coinů ode mě za tu skvělou práci, co provádí. Arsenál, tady je těch zámků. To je strašný. Tady něco cinká. Revelio. Tady už to necinká, ale. Revelio. Tady něco cinká. To nejsou ty bedinky. By tady měla lítat. Ne, to taky ne. Nemám. Alohomora. Nemám. Revelio. Je to pravda. To bude někde dole. To, co tady to, co tady cinká. Tamhle u krbu. Tři košťata, které v současnosti provozuje už jsem říkal Sirena, ty vole. Sirona Ryanová, a která jsou údajně stará jako Bradavice, jsou dlouholetým mistrem, kde se scházejí vesničané a bradavičtí studenty, kteří si chtějí vychutnat butterbeer nebo fire whisky. OK, ty vole. Ohnivou whisky anebo máslový ležák. Revelio. Furt tady ještě něco cinká.
Seru na to najdu jindy. Folks still talk about you taking down that troll in the village circle. You certainly made an impression. To jsem asi udělal. No, každopádně nevím. Jdeme se učit kouzlo. Každopádně můžeme někdo říct, kdy já konečně budu mít tu handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Madam? Professor, I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigellus Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. Time itself? I never would have imagined such a thing. Well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. An unspeakable? What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Jsem na vás zapomněl, dneska jsem vás nepustil, jo? Tak, no a počkej. Neměla mě něco naučit náhodou? Ještě v tebe jen hodiny obrany proti černému. What are you up to now? Jo, během dne to mám naštívit. Ona je noc, tatínku, víš. Ale jak... Měl bys si spinkat. Jak mám přetočit čas? Hezky, jak to zápřes tu klávesnici. No, já ji viděl, neboj. Au. A tady někde musí být jako čekat, že jo? Au, cídenko. Volízej to teď. Hezky to volízej, když jsi to kousala. F. Takže F-kem, jo? Čas můžete posunout tak, že stoupíte na mapu a stisnete F. Já, bože můj.
Zde můžete čekat na posunutí čas ze dne na noc nebo z noci na den. Okay. Tak jdem na to. You can't imagine how inconvenient. To bylo rychlé učení. Tak, profesorko. I hope you were able to take care of everything I had asked you to do. Teď jste učila v ostatní studenty, tak teď ty naučte něco pořádného mě. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Okay. Jsem se netrefil na to F-ko, nebo tam bylo něco jiného, ty vole? Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Očividně to stejně stačilo. Expelliarmus. Expelliarmus není poškození ohněm, jo? To je odzbrojení. Já to vím, ale že to kouzlo je červený, víš? OK, to zatím asi nevím, jestli budu potřebovat, ale tohle mě sere. Jak to mám otevřít? Já ti to nevezmu, Vivinko, Bombay. To je jenom vaše... Holky. Jak se naučím alo honorář? Necháš ty kabely, Zivino. Zivo. Professor, what can you tell me about your work at the ministry? Your curiosity is understandable. Well, although I can't speak in any detail of my work, I can tell you certain interesting facts. Unspeakables work in the Ministry's Department of Mysteries. Dangerous work at times, as you've no doubt guessed. Yes, Professor. Now, you needn't concern yourself with my injury. I made peace long ago with the fact that a sprig of dittany, once plucked, will surely begin to wilt. You do seem to have come to terms with things rather well. It's a matter of perspective. Without saying more, perhaps whatever time I've lost was an exchange for time gained, and to dwell on such matters is a waste of the days ahead. At this point, no magic permits us to travel back in time. Perhaps one day. Yes, I can tell you that my years at the Ministry were well spent. And I'm as happy to be at Hogwarts now as I was to be in the Department of Mysteries years ago. If I may, Professor, I'm also happy that you're here at Hogwarts now. Kind of you to say. Speaking of time, perhaps yours would be best spent honing your defensive wand work. Yes, Professor. No, dobře, no. Paní profesorka nám... mám to vyzkoušet ještě, jo? Accio! Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Levioso! Expelliarmus! Jednoduchý. How nice to see you, my young friend.
I adore the Hamlet. Nazdar pro Lexi. Co máme teda za úkoly teď? Která z nás mě pochcela zase. Tak, dal disky klíče, to teda jako ještě nemáme, máme ty vole ještě jich spoustu před sebou. A setkání s Richardem, ok. V zakázaném lese, dobrá tedy. Tak půjdeme do zakázaného lesa. Který je tady, ne? Někde. OK. Co je ty tlustěžko naše? Co je naše tlustěžko? Pojď se. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Ty si myslíš, že mi zdrhneš? Haha, a mám tě. Otvoro jedna tlustá. Jak zdrhá furt. Kapuci. Tu, přestaňte troubit. Zasraný kytky. No, takže... Ty vole, kolik já mám věcí, já nechci jít do dungeonu s hromadou věcí. No, mně se sem vejde 5 věcí a končím, počkej, já musím nejdřív do krámu a prodat ty hovadiny. Takže nejdřív jdeme do prasinek pěkně. Můžeš mít kapuci, zlatíčko. Tak buď kapuci. Co ti tady ty prdělíno? Šup, tady si lehni do svýho pelechu. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Já si skočím na záchod. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Nikdo nic nevidí. Zkus mě kousnout do prstu. Ne. Opovaž se. Mind you don't knock my potions. Doubtful you can afford to replace them.
Jsem si s dovolením udělal ještě kafe, doufám, že mi ty potvory nebudou teď to kafe pít. Jo, prodat věci. What can I do for you today? Ty vole, já jsem prachatej. Zajímalo by mě, jestli máme do dungeonu dost potionů. Kolik stojí jeden? 100? OK, koupím všechny 3. Wise decision. Thank you. Tak. I hope to see you again. Farewell for now. Let's go. Myslím si, že se nemusíme portovat, tam jsme za chvilku. Ono se to tudy dá pěkně obejít. Co to tam levo ode mě je? Něco tam je, já nevím. Ale vlci. Hehe. Srabíci. Dejte mi své kožešiny. Já si z toho udělám novej kabát. Jsem zvědavý, kdy my vůbec dostaneme to koště, krucinál. Mně přijde, že jsem furt na začátku hry. Co když zabiju kozu? Ovci teda. Ona nejde zabít ovce? OK, dobře no. Holy moly. To je vejška. Jak se dostanu dolů? Ty kráso, no. To asi nechci skákat, že ne? To by nebyl dobrý nápad. Do prkínka. Ne, OK. Ona to přežila? Je nesmrtelná, nebo co? OK, tak už vím, že můžu skákat ty z jakýkoliv vejšky. Nic mě nezabije, nic mě nezastaví. Revelio. Tady něco zajímavého. Kromě slimáků teda. Počkej, neměl by tady být ten? Here I am, as good as my word. Jsou vidět jenom v noci, nebo co? No dobře, tak jedem, pojď. Richarde. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. Just like a Gryffindor to brave the Forbidden Forest in pursuit of adventure. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall, Revelio. And, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me.
děláš? Nester mě. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that circle. Okay. Skáčou! Greek. Takže jsem to nestihl. Ale do prtinka. Levioso. I've always been. Přestaňte skákat, krucinál. Já tam nemám to ohnivý kouzlo. Já si říkám kurně, jak to, že je nepodpaluju, já jsem tam dal něco jinýho, krucinál. A Expelliarmus na ty pavouky očividně nefunguje. OK, musíme změnit ty složení kouzel. Protože Expelliarmus je mi na tohle úplně k ničemu. Jdem, pojď. Incendio. Levioso. Nothing to do now but keep going. Levioso. Protego. Hej, ale kluci nám oni útočí třikrát za sebou. Levioso. What? Počkej. Kurňa. Oh. Incendio. Levioso. OK, Leviosa raní nefunguje, samozřejmě jak jinak. Incendio. Moc dílu to nedává teda. Incendio. Protože je to nepodpálilo. Tak tohle bude na dlouho. Incendio. Incendio. Ty vole. Incendio. OK, to bylo daleko, jo? Incendio. On má 20, že jo, ty vole. Prdele. To se bezpouští. To je super. Tak, to je super. Tak to jsem ještě nedošel ani dovnitř. To jsem v prdeli. Incendio. Kde je ten Richard? Neutek? The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Revelio. Kam mám jí v tom lese do prkínka? Co to je? Co to? Levioso. Co to je? Jo, to jsou ty chlupatý zvířátka. Hihi. Jsem selek. Revelio. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags.
is, just as Jackdaw described. Co to je? Zašeptat heslo. Intramuros. Holy moly. A to budu muset zvládnout jako bez healu, jo? No. What the Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Okay, no, tak to jsem pěkně... Are you quite finished? Is that the best you can do? Incendio! Levioso! I won't rest until you're dead. Kurva, já mačkám furt ten mezerník zasranej. Accio! Incendio! Já furt mačkám ten zasranej No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Prostě, teď jsem hrál zaklínače, ty vole, zvyk je železná košile. Revelio. Ach jo. No, pěkný. I wonder how big this place is. No tyhle ty houby, ty jsou na výrobu healů. Revelio. Co? These runes must have something to do with opening this door. Stačilo do toho bouknout, jo? Je jednoduchý. Impressive. That must be where this all leads. OK, vyrábíme most. Přes tohle bychom přelezli už, ne? Ha. Someone didn't want casual visitors down here. No. No, no. No, no. I wonder if any of my spells will help me through this. Revelio. No, no. Oh. Střílí. Tego. Stupefy. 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 Co je tenhle ten zač? Stupefy. Tego. Stupefy. Accio. OK. OK, to by mohlo jít. Revelio. Kolik je tady ještě? Ježiši. Kolik vás tam zase je? I'm not going to touch those. Tego. Stupefy. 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 Tego. Stupefy. Stupefy. Levioso. Stupefy. Accio.
Stupefy. Incendio. Jako incendio na ně funguje, no. Jak běhá, ty vole. Revelio. OK, ty vole, možná to zvládneme. Možná to zvládneme bez healu. Pokud tady budou jenom tyhle pavouci, jestli tady bude ten velký, tak to bude o dost horší. Každopádně tohle byla místnost jenom na poklady. Tady nic jiného není, očividně. Co je tohle? OK, nic jiného tady není. A jdeme zpátky. Revelio. Kudy je správná cesta? Tudy. Takže my půjdeme nejdřív sem. That platform ought to be able to float straight to me. Doufám, že mi neskočí na hlavu žádný pavouci, tyhle. Víš, jak to škrábe, ty střevo? Revelio. Kámo. Tohle pavouci. Oj. Revelio. Tam se skovali. Tego. Stupefy. Je mrtvej? No. Revelio. Ale jich tady bylo víc, když tady lezli po stěně. Accio. Pochopil jsem to správně. Čemu tohle to slouží? Revelio. Kde tam je ta truhla jako? Seber, že ho vejce, to co? No už není, no. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Počkej, to je všechno, já myslím, že tady vede cesta dál. Revelio. A co ta truhla tamhle? No počkej, ta bude ale pokračovat až... Jo, ta je podle mě úplně jako někde jinde, když koukám na ty tunely. Revelio. Ale no tak. Tego. Stupefy. Stupefy. Levioso. Stupefy. Another puzzle. Počkej, on je za mnou. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Ty jsi tady vzal ty. Revelio. Hovaďáku, jeden za mnou. OK, tohle už známe. Easy. Remarkable. Revelio. Tak doufám, že tu bednu najdem tam, ty. Musím neustále sledovat, jestli se náhodou nikde nevyskytují pavouci. Tamhle jsou. Já vás vidím!
Je zasraní. Mi skočíte na hlavu, že jo? Revelio. Stardí mrňavý. Foje soselek. Revelio. Tady se dostaneme k té bedně, kterou jsem celou dobu viděl. Tohle je rychlejší, než to prolejzat. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Jak stará má bejt? Kdo? Revelio. Šíky? Moje krásná Šíky, jak má bejt stará? Normálně. 13. To je, hele, popravdě. Dopis dostávají v 11. Dopis dostávají v 11 a ona nastoupila do 5. ročníku. Takže 11, 12, 13, 14. 14, no, jí asi bude. Nebo má bejt. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Každopádně já jsem neprozkoumal tu druhou stranu. Nebo jo? Počkej, odsaď jsem přišel. Ono to jinam nevede, aha. Já myslím, že tady je... Jo, počkej, ono to vede do kolečka. OK. Tak to je pohoda. Jak to? Akio. Počkej, kolik je tady cest? 1, 2, 3. Revelio. Oh yeah. Oh yeah. Incendio. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot. There's no sign of him. Incendio. Jau. Ono to dává poškození, ty středně mrňavý. Uj. Zmetku mrňavý. Revelio. Levioso. Protego. Stupefy. Serboha. Revelio. Incendio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Ten batoh. Revelio. Incendio. Já mám pocit, že tohle je cesta cesta tam, kam mám jít. Ale tam byly ještě 2 cesty. Akio.
Nebo že by zase vedli všechny do stejného místa. Revelio. Ne, sem to vedlo jenom k té bedně. Tady nic jiného není. Accio. Co to bylo? Potato. Stupefy. Stupefy. Incendio. Incendio. Krucinál. Incendio. Cursed fiends. Revelio. Oni útočí 3krát za sebou, ty svině mrňaví. No počkej, tudy. Tady jsem byl, že jo? Na té druhé straně. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Počkej, tudy jsme přišli. Ono zatím jsem ho nepotřeboval, tak doufám, že ho nebudu potřebovat ani později. Protože já mám takový pocit, že ty velký Mám takový pocit, že na konci ty velký pavouci přece jenom budou. Což znamená, nebo minimálně jeden, ty vole. Já mám takový pocit, že se tady motám v kruhu. Proč mám pocit, že se tady motám v kruhu? Jo, počkej, tady to je tam... Jo, aha. Takže to je, kdybych náhodou spadnul. Já to nechápu. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot. There's no sign of him. OK, takže tam bude něco Revelio. Jestli mě to chystá na to, že budu potřebovat... Jo takhle, jenomže tam jsou bedny, já tam budu muset. Já to můžu obejít, ale nedostanu se k těm bednám. Já vím, že jo. A já jsem teď jako si říkal, proč bych tam lezl, když můžu normálně projít tudy, že jo. Ale oni tam jsou bedny. Takže to mám očividně udělat kvůli těm bednám. Accio. Co? Prachy? Co je tohle? Incendio. Revelio. Incendio. Levioso. Accio. Asi to... Aha, rozbít to můžu. Já myslel, že to je něco zvláštního. Accio. No ještě tady bychom se měli dostat. OK. Jo, jenomže já budu muset se přitáhnout jenom trochu.
untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Takový jako obyč věci. No a tamhle už nepotřebujeme, ne? Nebo tam už jsme byli. Ha. Akio. God Gamer, samozřejmě. Největší. Jo, tady už jsme... Kde? A tady to už jsem vybíral, že jo? Tady už jsem byl? To je to, jak jsem říkal, že to můžu, nemusím vůbec to, že jo? Že můžu rovnou. Tady se mi to ale nelíbí. Tady se mi to hodně nelíbí. Každopádně já potřebuji zase chcát, ty jsem vypil moc kafe, no. Takže vteřina. Teď jsem si na záchodě hrál s myšlenkou, jestli náhodou tohle není ta jeskyně, kde potom bude Aragog. Každopádně Aragoga vychoval Hagrid, že jo, takže... Ten tady rozhodně nebude. Revelio. To kudy mám zase jít, kurcina, ale já už zase... Levá nebo pravá, vole, najdi si. Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. Víme, že zhledal na Google další postup, ale houby. Počkej, tady už jsem byl, jo? Počkej, já jdu Aha, já jdu zpátky, ty vole. Já jsem šel předtím tamtudy, takže teď mám jít... Hele, tamhle je brána nějaká. Revelio. Samozřejmě tady překvapí zase nějaký There it is. The bridge. It's almost complete. Okay. O, teď to říkám. More spiders. Pavouci zase. These can't be what beheaded Richard Jackdaw. Stupefy! Protego!
What the hell, kde se tady vzal ten pičus? On mě normálně podles ten zmetek. Incendio. Hajzli, nemrňavi. Potato. Hej, ale oni, to není fair, krucinál. Podváděj. Au. Mám takový pocit, že mám po potkách. Not my fault you're a deadly great spider. What the hell? 2? Já mám problém s jedním. Počkej, co to bylo? Dokončit bitvu bez použití lektvaru. Ha! Udrž nepřítele ve vzduchu a sport. Prdele, oni jsou tady i ty malí zasraní. Levioso. Accio. Incendio. Okay, já je budu muset zabíjet tím incendiem. Potato. Kolik je tady? Ty malí budou furt tady. Incendio. Hej, ty malí se budou objevovat furt. Incendio. Levioso. Prdele, mě tady... Oni mě nedají pokoj. Incendio. Okay, jeden velký je dole. Levioso. Okay, na toho Leviosa nefunguje, dobře. Incendio. Levio. Pič. Nebo se mi potrabává zase pod náma. Incendio. Levioso. Accio. Hej, ty svině jedny. Incendio. Levioso. Au, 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 nebijte mě. Levioso. Incendio. Zdechni už. Levioso. Potato. Stupefy. Levioso. Prkínka, ty vole. Hej, ale... To neskončí nikdy, nebo co? Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Já vím, že jo, ale ty vole, víš, jak je to náročně, se zvědavej na tebe potom. Obzvlášť bez jílu. Ještě tě tady honí ty velký zasraní. Revelio. Seru nějaký, ty vole, nějaký ty vole, úkoly vedlejší, ty vole. Jsem rád, že jsem to dal. Se tam bojuje jak v nějakým MMO, no, ty vole. Počkej, to se sbírá, jo. Jo, aha, ty vole, já to tady. Tohle se... Taková monster bitka tady. Nedá se nic sebrat už tady, jo. Po těch pavoucích tady nic nezůstalo. Děláš si srandu. A, tady jsou zase tyhle ty šulinoviny. Počkej, ale vidím jenom 2. A ten třetí je tady, jo. A jak to mám jako udělat? Kam dolů? To těžko. Nebo tudy tak. Tudy tady, takže. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot.
there's no sign of him. Toho? I'll need to look around for the symbol. Ne? Co je špatně? Aha. To musíš v pořadí. To není o tom, že to... Takže já jsem dvakrát měl kliku, že jsem to pořadí automaticky vybral správně, jo? Tak to jo, no. Takže musíš ty kruhy trefit v pořadí určitým. Když je netrefíš v pořadí, tak tě to nepustí. I must be getting closer to Jackdaw's remains. And those pages. Revelio. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Jo, počkej, oni po mně jdou už, jo. Levioso. Já nemám životy už. Pěkně. Potato, stupefied. Stupefied. Levioso. Accio. Potato. Aha. Počkej, já jsem neumřel. Levioso. Takže tyhle se vždycky přežiju. Měl pocit, že už bych měl být tuhle. Uhej. Levioso. Accio. Incendio. Hej. Počkej, co se děje? To ještě není všechno? Jsem doufal, že tam dostanu ty vole nějaký heal. Jde zvednout? Nejde zvednout. Okay. Potato. What the... OK, dobře, tak tohle nefunguje. Accio. Taky nefunguje. Takže jenom uhejbat. Počkej, to možná na něj bude fungovat tohle. Incendio. Incendio funguje. Počkej, ještě by na něj mohlo fungovat jedna věc. Incendio. Mám tady něco... OK, tak jsem mrtvý. Ne? Jsem mrtvý, jak je to možný? Incendio. Ty ono mé slajduje po té zemi, ty vole, co to je za podvody? Nepůjdou ty další, že ne? OK, kámo, a jdeš. Už mě neserte. Mě ono to nezabilo. Chceš taky? Boha jeho. That's unnerving. What's happening? Revelio.
To je jenom mrtvola, tam nic jiného není v tom. Tohle jsem sebral, že jo? Tady ještě něco. Prachy. Další prachy. No, konec doufám. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Tady. Los Portalos. Ne, neříkej mi, že to ještě není konec. Revelio. Já už si pryč. Oh no. The room is starting to flood. Pěkně. Děláš si prdel? How am I being protected? What sort of magic is this? Já se tady nechci Co je? Co mám na sobě za magii? I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. Otevřete, idioti! Co tady nechci utopit? What is this place? To by mě taky zajímalo, co to je za... Ne. Ne. Ne, to se mi nelíbí. Kde je ten boss? Kde je ta kurva? Pusťte mě ven. Já tam nechci do toho prostředka, to nechápete? Revelio. OK, tak jdem na to. Big boss. A kde je ten big boss? Nebo ne? Podle mě by tam ten boss už byl. Can it be? Percival. OK. Můžu se s ním promluvit? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Má přepálený repráky v obrazu. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Talenty! No. Počkej, já to hraju takovou dobu a teprve teď jsem dostal talenty.
Kouzla, temné umění, jádro, stealth, místnost požadavků, cože? Jaká místnost požadavků? Edurus, potenciál lektvaru. Za každé hozené čínské houpa... Ty, já jsem zapomněl úplně na to, že mám ty zelí. Chroupající zelí se vygeneruje druhé chroupající zelí. Jo, takže to je do toho. Jo, chápu. Rozumím. To je do toho rostlinstva. A má to i třeba nějaký na alchymii. Útoky jedovaté tentakuly působí dodatečné poškození. Okay, takže to je jenom na kytky. Stealth. Schopnost nepřátel vás odhalit je snížena. OK. Umožňuje vám sprintovat při použití rozčarování. Schopnost nepřátel vás odhalit je snížena, zase jo. Jádro. Ty vole, tady toho je. Je přidaná nová sada Jo! To je ono! Starodávný magický hod. Chytá a odhazuje odzbrojené nepřátelské zbraně. Cože? Já můžu někomu dát, že mu odrazím zbraň, chytnu ji a mrdnu mu ji zpátky, jo? To chci. A rozhodně chci ty další talenty. Počkej. Vigenveld tě vyléčí s větším účinkem. OK, to chci taky. Je přidána nová sada kouzel. OK, jsem s tím. Po držení tlačítka Dodge můžete rychle zmizet a znovu se objevit poblíž. Cože? Ha! Úspěšné bloky Protega přispívají k ukazateli starověké magie. Dokonalé Protego bloky přispívají ještě více. Co to znamená? Dopady základního snižují dobu odezvy kouzel. OK, to chci. Já za tolik talentů nemám, tyhle bych nejradši vzal všechno, ale... Je přidána nová sada kouzel, no zatím nepotřebuju další sadu, už mám 2. Zvyšuje dosah revely, OK, to si vezmu. Wingeveld se léčí s větším účinkem, no ty vole. To rozhodně potřebuju. Nepřátelské zasažení nástrojem co je stupfy. Zůstávají omráčený po delší dobu. Jo takhle, to dává omráčení zpátky. OK. Úspěšně vyhnutí se neblokujícímu útoku pomocí úskoku přispívá k ukazateli starodávné magie. Já to nechápu, jak ukazateli starodávné magie. Zablokování kouzla pomocí Perfect Protego vyšle 2 projektily zpět na nepřítel. OK, to chci. Dopady základního obsazení vzdušné nepřátel... Počkej. Dopady základního obsazení na vzdušné nepřátele přispívají více k ukazateli prostě... Jo, jo takhle, že dostávám víc do té prastarý magie, abych mohl používat to účko dost častějš. Už to chápu. Ok, už bych tady měl skončit, měl bych se taky podívat někam jinam, tyhle kouzla. Po vyvolání incendio se kolem vás rozpoutá plamenný kruh.
Houliv. OK, AOEčko, to by se mohlo hodit. Já vím, že jo. Nepřátelé v blízkosti cíle vyvolaného pomocí ACIA jsou k vám také přitahováni. Jo, takže já můžu dát asi jo, přitáhnout je a všechny je podpálit tím. OK. A nepřátelé v blízkosti cíle levitovaného pomocí levitace jsou také levitováni. Ty vole. Já mám problém, že já bych chtěl fakt všechno. Jo, a na tohle potřebuju... No. Temnou magii asi těžko, to jako momentálně stejně nemám. Způsobení poškození prokletému cíli působí poškození všem prokletým cílem, že já nemám žádnou kletbu, že jo. Omráčení má na nepřítele stejný účinek jako kletba. Prokletí nepřátelé dostávají zvýšené poškození. Aha. Takže já když odražím kouzlo, tak on má na sobě... OK, to chci. A teď už nemám, a teď už si můžu akorát tak cucat prstu. Bys tomu rozuměl líp i v angličtině, ale ne. Podle mě v angličtině bych vůbec netušil, o co go. Revelio. Co dál? Jo, mám přinést tu knížku, že jo? No, každopádně, počkej, já mám ty talenty, já si to můžu uspůsobit na bojovou a pak tyhle ty... konečně. Takže počkej, já si to dám sem. Sem si dám tohle, repáro si dám sem. Nebo počkej, bych to možná měl dát až takhle sem. A tady to můžu dát pryč. A dát tam nějaký útočný. Odzbrojení tam můžu dát. A pak si sem naházím ještě nějakou jinou sadu kouzel. Až je teda budu mít. Pecka. A jak se to přepíná, počkej. Jo. F1, F2, F3. A nebo kolečkem. Jo, jenomže mě to kolečko blbne, takže to bude blbnout. Revelio. F1, F2, no. Tak jo. Jdeme ven. Kolik je hodin? I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Revelio. Počkej, to jsme sem nemohli přijít z druhé strany. How nice to see you, my young friend. Kam to vede? Jestli to vede do Bradavic. Počkej. Hello, my friend. Moje prachy. Lumos. Revelio. A tady už jsem byl, ale. To víš, že to je v Bradavicích. Někde dole ve sklepení. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Tam je bedna. To je zamčený, protože nemáme ještě Alohonora. Počkej, tady je tohle. Kde je od toho klíč, ale? Kde je ten klíč od toho? Tady je. You need to learn the pulso, the banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Tak dělej klíči, nezdržuj. Já vím, že jo, ale musí být tady, ne? Brilliant. To nedělám poprvé.
Ne, ty musíš čekat, až budou ty klíčové dírky, ten idiot. Co říkáš na chystaný multiplayer mod do Hogwarts, co? Počkej, do Hogwarts je plánovaný... Počkej, tady je další, jo. Revelio. Co tady vede další ten klíč? Do Hogwarts je plánovaný multiplayer. To by mohlo být dobrý. To by mohlo být dobrý, multiplayer v Hogwarts. Ne, to jsem to nestihl. Se na to nesoustředím. Yes. Takže to bude jako DLCčko. To bude jako DLCčko do Hogwarts. Ale bedna. Akorát jak se k ní dostat teda. No jenom, že tady tudy se... Takže ne. Počkej, tady jde, ale... Revelio. Tady to vypadá, že tam jsou dveře na druhé straně. Ale honora! No tím stačilo projít jenom, jo? Revelio. To tady cinká někde. Tam jsou další dveře, ale... Já vím, že jo, já chci někde to cinká. Tady to necinká, ale... Revelio. Já to nevidím. Jde to sem? No, dej se na držku, ty střevo. Další dveře? Revelio. Srek to tady cinká a nevím kde. Kam tam lezeš ty? Revelio. Nevím, prostě. No tady, ty vole. Tato sada tapiserii vypráví tragický příběh čarodějnice, pokousané vlkodlakem, rozhodla se utéct ze svého domova, aby ochránila svou malou dcerku a manžela. Podle pověsti její dcera poté dlouhá léta usínala zavětí vlka. Už na tom prý dělají, je to od fanoušků, aha. Je to od lidí ze Skyrim Together, ale v tom Skyrimu se dá aspoň něco dělat. Revelio. Ale furt tady něco cinká a já to seru. Jsou tapisérie. A to cinká někde nahoře. No, každopádně k téhle truhle jsme se stejně nedostali. Revelio. Lumos. Ježiši Kriste, kde to je?
OK, tady ne, tak to bude někde dole. Okno se stonkem. Ale to by nemělo být za dveřma. A tady určitě nebude v okno. No já mám pocit, že jakmile projdeš dveřma, to přestane fungovat, víš? Musíš k tomu přijít znova. Akorát teď jsem zapomněl i kde to je, ty vole. Sfinga, okno, strom. Pamětáš za to triko? Tady jsem byl. Vole, kde to je? Co mě táš za to triko? Neser mě. Cyrino. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented it. Co to bylo? Nevím. Seru na to. Seru na to. Never forget what that Hufflepuff girl said in 1421. What? No. Tak. Proč je to tady černý? Tam máme úkol nějaký vedlejší. Ty dneska se mnou nějak hodně kamarádíš. Tak, jdeme za Weaslem. Jsem zvědavý, co bude mít zase za blbý nápady. Vždycky nějaký blbej nápad, který mu nevíde. Co to je? Revelio. OK, 2 kolečka, jednička. Takže tady máme jedničku. Jo, máme tam jedničku. Kostičky, 3.
Ale nefunguje to. Jo, protože to nehoří. Chápu. Incendio. Takže teď 3, jo. Tady jsou taky nějaký, ne. Okay, takže zapálit. Toto, hel. Trouhelník, kolečko a trouhelník, čáry. Trouhelník, kolečko je 3, cože? Jak 2 tady jsou 2 3. To je 4. Takže tohle má být 4. Aha. Počkej. Trouhelník, kolečko je 3 a trouhelník, čáry 1. Cože? Co to furt mění nebo co? Kolečko je 2. Trouhelník, čára je... Trouhelník, čára je 1 a trouhelník, kolečko 3. Hotovo? Revelio. To obráceně to mám, jo? A máš mít to... Když si dal 3 na tu druhou stranu, trojuhelník kolečko má být 3 a ta strana to čáry. Aha. Aha. Jsem to dal v obráceně, ty vole. Co to je tohle zase? Tam je bedna. Proč se to za mnou zavřelo, jako? Ne, nezavřelo. Revelio. Oh, 1 bedna. Druhá bedna. Oho, 3. bedna. Neidentifikovaný předmět. A jak to mám identifikovat? Jsem zvědavý, jak já mám identifikovat ty volete. Ty předměty, to by mě zajímalo. Co mě strkáš? Tak kde seš, Weasley? Were you calling me, Gareth? I was. After you helped me with that fupa feather and potions, I reckoned you might be just the person I need. You see, I have an idea for a fizzing Whizbee-inspired beverage, but I'm missing a key ingredient. Jaká zase pro boha? You and your concoctions. I don't know how you come up with these things. It's a gift, truly. So, I suspect the key ingredient in fizzing Whizbees is dried billywig stings. I heard there's a store of them in Honeyduke's cellar. I'd get them myself, but my Aunt Matilda has her eye on me. Thinks I need to focus on potions class for a while, not for my own brews. I was hoping you could follow a secret passage to Honeyduke's cellar and grab a few dried billywig stings for me.
Tajnou cestou do sklepení. A vzít pár sušených žihadel. Of course. You never know when you might need a quick means of escape from the castle. Brilliant, thank you. But you should know that it's not exactly quick. It's the secret bit that's helpful. The passage is hidden behind the statue of a one-eyed witch in the 3rd floor corridor. Just tap it with your wand and say, Descendium. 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 Okay. I'll see what I can do, Gareth. Fair enough. You shall be the first one to taste my newest brew if you can be of help. Perhaps I can convince a meat to help me with my potions homework. Get my aunt to loosen her reins a bit. I'll need to get those dried billy-wig stings for Gareth if he's to finish his latest concoction. A one-eyed witch statue shouldn't be too hard to find. Ha! Tak pojď, tě slebnu. OK. A pojď už. Ty vole. Kolik mi jich ještě chybí? Nevím. Ale řekl bych, bylo 6. 1, 2, 3. Mám jich 9. Takže 7 mi jich chybí ještě. OK. To už by se eventuálně dalo. This looks like the right statue. Now, what was the password? Descendium. Jak tam vlezla za tu sochu? Goodness. Who knew this was all down here? Revelio. Tudy jsem teda přišel, jo? Je ta tajná cesta. Jakou? Nemám, tohle je něco jiného, to je jiný úkol. Tady mám najít. A lift. Must be how I get down. Looks broken though. No to mě pověz. Accio. Reparo. I need to fix the lift before I can use it. That seems to have done the trick. A tam, počkej, tam je bedna. Ne. Teď se asi nemůžu nikam protnout. Ne. Tak ještě, že jsem na to, ještě, že se to stalo tyhle na začátku toho dungeonu. Zaplať pámu, že se to stalo na začátku. A kdybych to zjistil třeba v půlce, tak si vole. No, každopádně je to tady odsaď nejblíž. Hogsmeade, here I come.
No, taky bych se měl ale nejdřív podívat, jestli náhodou není nějaký to vybavení lepší než to, co mám. A tohle je neidentifikovaný, já nevím, jak to mám identifikovat. Tohle určitě není, tohle taky není lepší. Tohle je určitě Bože, OK. Počkej, cože? Tohle je lepší než ty legendární, jo? Ha! To je dobrý. Dojče! OK, to můžu prodat všechno. Neidentifikovaný zase, tyvo, to je taky lepší, jo? Ještě lepší. OK. Tam jsem teď byl, viď? Co k tomu hodí, ne? Zase nový vzhled hůlky. Jo. Dojče, Ibr alles. Kde je ten krám? Neměl by být naproti. Hello there. In the market for potions, are we? Já bych se měl taky podívat, ale jestli nemají ty jiný obchodníci ještě jiný věci. Každopádně ty neidentifikovaný si nechám. A nevím, někde je budu muset identifikovat. Ale já nevím kde. Třeba 7 hadrů. I hope to see you again. Farewell for now. Není, jdeme zpátky do toho sklepení. Teď kde to bylo? V dnešní hodině létání. Počkej, tam mě naučí lítat na koštěte, ale to já nechci. Podařilo mi vstoupit do chodby za sochou. Jo, jedno, ok, takže tady chceme. Ok, to bude nejblíž. Tudy? Ne. Dostal spodní bych řekla. Uvidíme, no. Uvidíme. Jako obtížnost hraješ, se tě ptá Tomáš. Já to hraju na tu nejtěžší. To hraju na tu nejlehčí. Na tu nejtěžší obtížnost to hraju. Já to hraju na nejlehčí. Ono to není nějak těžký. Ono stačí akorát si zvyknout na to ovládání, no. Uvidím, třeba později mě to bude jako... Třeba později mi to nepůjde, že jo. Nebo mi to půjde ještě hůř, než mi to jde teď teda, ale...
Vždy může být hůř. Co? Aha, to se vrátím. No hele, doděláme tuhle ten insight úkol a končím dneska. Vyšívaná neformální uniforma. Revelio. This castle will never cease to surprise me. Hej, Güntere, zajdeme na Wurst and Beer? Co je tohleto za... Ne. Pavušiny. Revelio. Pavušiny. Incendio. Aha, tady se vracím zpátky. Revelio. I'm trapped. How am I supposed to get out of here? Revelio. I'm going to have to get past this. Danke, danke. Za mnou něco ťape v té vodě. Úplně se mi to nelíbí, jako. Co tam za mnou ťape v té vodě? Revelio. Já nic nevidím. Počkej, to pak padá kapky, akorát kapou. Okay. To je zabička, tady ještě je. Jsi říkal krucinál, co to tady? Levioso. Revelio. Aha. Reparo. Levioso. Revelio. Nenechal jsem tamhle něco? Počkej, to už jsem použil předtím, ne? Jo, to už jsem předtím použil. Revelio. Tam nic není. Incendio. Reparo. A jak se tam mám dostat? One more to go and I'll make it across. Tudy.
krucinál. Leviosa. Something is getting in the way of that platform. Aha. Reparo. To nejde opravit. Accio. Leviosa. Oh. That did the trick. Revelio. Nejhorší bude, když dojdem někam, kde to po mně bude chtít použít kouzlo, který nemám. To bude sranda. This must be the way out. Asi by mi to nedávalo ten úkol, kdybych ty kouzla neměl, že jo? Incendio. Something smells sweet. Must be close to honeydukes. Něco tady sladce voní. Medový džus, nebo medová šťáva tady má být. Revelio. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Revelio. Jo, tady se jde dovnitř. A já tady jdu okrást někoho v prasinkách, jo, nebo co? I can smell the chocolate. Now, where would I find the dried billywig stings for Gareth? Já jsem podle mě někde v prasinkách. I have the dried billywig stings. Now, back to Gareth. I can only imagine how his new recipe is going to turn out. A můžeme jít normálně ven, nebo musíme zpátky stejnou cestou? To jsme tam nemohli jít tudy? Revelio. Jo, tady jsou ty bedny, kterým já se nedostanu. Protože nemám pořád Alohonora. Krucinál. Tak, jdeme mu to odníst. Docela krátká cesta, ty vole, z těch Bradavic až sem. Podle mě by to mělo být mnohem delší. No ale co já vím. Kouzelnický svět byl vždycky divnej. Co to bylo, holky? How nice to see you, my young friend. Nazdar, nazdar. Klíč. Kam letíš? Ha! Kolik mi jich bude chybět? 6? Nebo 5? Kolik mi chybí? 6. Ok, ještě mi chybí 6. Tak, jdeme odníst ty sladkosti. Nebo ne sladkosti, ale honey juicy. Hello again. Were you able to get to Honeydukes? To byla zajímavá hodina. Ahoj Grete, mám ty zaschlé... Počkej, co to je co tady mluvíme o That hodině? was an interesting class. Thanks to you.
Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions. To bych řekl. Potřebuji mluvit s ním. Hello, Gareth. I have those dried billywig stings. You got them! Incredible. Všechno tvoje za poplatek. Getting them was more work than I expected. I'd like to be paid for my time. Course. Didn't think it would be that much trouble, but I'm happy to pay for your help. Thank you again. I'll let you know when I brewed my first batch of fizzing whizbeer. Šumivého piva. OK, to nestačí těch bublinek, co tam je už plno. No, každopádně lidi. 19. level. Ještě jsme se pořád nedostali ty vole k Alohonora, ještě jsme se nedostali k lítání na koštěti. Což by mělo být konečně teď, lítání na koštěti, ale to zase až zítra, protože já už toho mám dneska plný kecky, takže se uvidíme u dalšího pokračování zítra. Takže čau, mějte se pěkně, užívejte zbytek noci, jestli máte v plánu ještě něco vyvádět. A dobrou noc, pokud hodláte jít spát. A toť asi vše pro dnešek, takže hejru a ahoj.